Ví, vole, ví. To blbec. To z toho nevím, kam ty až štípneš tím autem, tak se ho rozvlečí. Čemu, vole? Jo. Už vidím, že tam byli, že s toho mířím na Jo. Na hlavu, vole. Jo. Sleduj. Není na hlavu, ani To za jde na hlavu. hlavu, vole. To jde na hlavu. Jim dobře, shortu. Si jdeme. Kam ti jedu z toho longu? Jdeme! Kam čumí? No, dobrý. Plesk! To je docela čuměl. Motherfucker! Hej kámo, docela zandávám 2 na 6. Máš avo? Jo. Ty Ty si vole. nesaběš ani jednoho. Ne? Ne. No co, sleduj. A už střílej. Ještě nevídej. Daj střel! Střel! Čekej. Ty vole, čumě všichni půjdou tudy. No jo, oni půjdou tady, tak stál na míř. Určitě to vyprou. Jdi do píči, vole. Ty vole! Ty vole! Když tě zabije, já se ti budu smát. Kempni tady s tím avem. Ne. Bože, to je debil tohle. Žádná trefím, vole. Není můj pránec. Sleduj, vole. Sleduj ruce. Netrefíš ho. Že, vole. Nedáš. Teď, no. Nedáváš. Proč jsi zaříkaj? Teď tě slyšel a teď si v prdeli, teď ti takovou lískne. Na midu bude, na midu. No to říkám, že tam nevím. Vaše jedu za váma, kurva. No, pohoda. Ty vole, zrovna, když jsem to šel zandat. Ty budíci, ty vole. Ty vole, Karlo! Vem co to. Máš, čemu mi to hodí zpátky, ne? Čemu hned na Karla, vole. Než jsem počítal na 3. Ne, a pomalu počítej. 2, 3. Teď! Ty vole! Ty piču! On ti doskočil! Ne. Stihnul bys to, kdyby si neodešel. Máš ho na midu! Ne, čekej. Když na longu máš jednoho, tak jí na mid. Čekej. To je byl. Přijde, sleduj. Ale hovno přijde, když tam máš jedna na tom longu. Tak asi tam kréne, tak dva který ten posraný mi. No, teď bys mohl jít killovat? Ne, ale ty prostě budeš čuvět. A zase budeš mohl jít kill. Ne, a ty prostě čuvíš furt jinam. A teď budeš čuvět furt jinam. A teď tě zabilo, protože jsi tam naskočil. Jdi do piče! A ty tam vůbec nečumíš. Posraný dementka na midu. Není. No, teď jsem chtěl udělat. Plas! Zaraz se vzal video. Ty vole. Ty vole, mám tolik kilů, bych se nechal rozdělit z někým. Tím ještě vyhrajem, kámo. 3. výhra by to byla, že jo? Sleduj, raz. Tak! Teď, děvka. Noob team! Noob team! Ale ubral jsem takový na hápečku. Máš 2 na longu, nekrej to. Tak aspoň jdi za nima a nekempli, to je debil. Teď, jo. Proti šertem. Ty vole! Vyprdeli. To je mrtvej, protože ti půjde z toho. Tíkej. Cigán. Bacha, on půjde ještě z toho. Já jsem jediný, kdo na to sledu. Easy win. Čum, vole. Čel! Čel! Čekej, vole. Ty vole. Čel! Jdu Bčko. Nech to! Vole, to zabiju. Sleduj. Ty debil, on je AFK. Teď ho musím krejt, vole. Tým je se mnou. Ty, na. Ty vole! Ty ho kreješ! Ty vole! Ano! What the fuck? Jak? Ty celý Nitro Station! On tě zabil mod, ty vole! Klidně se do píče! Kluci!
Vole, tak se vymění, já to budu zanovat, vole, budu nejlepší v týmu. Do prdele běž. A to ahoj. A ne, ten to netrefná. To vyhraju, víš, jak jsem vsadil. To je tím, že nemám svoje nejlepší skiny, kurva. No píči, kreténi, nejpěte se, vole, oni tu jsou jak posraný, čum. No, ti chytne pan Standa, vole, s Atomikálojem, vole. Kreténe posraný, hejbej se trošku, vole. Kurva, jak to graju, ne, vole. Jsi debil, další kretén nastup. No ty krávo, ještě, že tak staníku, ty vole. Já budu komentátor v CSku, ty vole. Každý mě bude chtít. Ty vole, hele, staníku, teď si tu na tebe namířím. Řeknu 10, 9, 3, 2, 1, teď, vole. Ty kávo, ty chytneš, ty uvidíš. Sleduj. Sleduj, vole, musím si namířit nějak přesně. 3, 2, 1. Tak kdy? Ty vole, že jich tam šlo. Čum, vole, tak teď tu bude svačinka. Netrefíš ani jednoho. Už hubu, vole, jedno, jsem sundá. Míř na tu posranou hlavu. Dobře. Hele, Teď ti ta nebude. Kde je? Demente, posereš to, demente. Posereš to, nůbe. Ty chytneš, vole. Čemu ani neuvidíš, že tam bylo a dostaneš takovou jebu. Já nevím, kde je. To si děláš prdel! Kurva, jaký blbý skoro kvůli tvýmu komentu, vole. Hraj, zase tyhle dva lůzny, vy jste stav teplý, vole, furt chodíte za sebou. No jo, boba na něj, no jo. Ty vole, jo. Kámo, jo, šupr, naběhni dávnou stres. A proč je nezabilo mě, jo, vole. Ty vole, plentuj. No jo, jsem si stoupni. Jo, lagni se. Teď nám to nevadí. Jo. No, ještě to klikne. Počkej, to je naše? Jo. Já myslím, že to je jeho. Ty vole! To je debil! To je debil! Ty píčusy! Ty kreténe postranej! Ty vole, ještě, že mám AVPčko, ty vole, jak nevím, co bych dělal. Že mi to s ním jde? Teď tentokrát se zamířím úplně k těm dveřím do krava. No, všichni ti rozumíme, jasno, okej. Kamaráde, ty vole. Hon čing čing pang čung, vole. Sleduj. Střel teď! Jdeme to střel! Lísko! Ho! Čung, vole. To se netrefíš ani jednoho. No, vole, už mi dal pánové. Sleduj. Teď půjde tamhle odsud, vole, sleduj. No a kudy by asi šel, když Ale tak jakože půjde pořád. úplně na levou stranu, sleduj. Pojď, vole, pojď, vole. Ty vole, kluci. What the Ty fuck? to si děláš prdel! Ty seš takový! Ty jsi hubou, vole, sám mi to dá, když jsem se narodil. A ještě ho nedej! A ještě ho zkus nedá! Víš, že to, že tě zamluvil? Ale no, kamarád, to Linda, ty zedno. Náš tým je ty jsi píčus, ty vole. Dám se hrát, podívej se na mě, vole. To je debil. Podívej se na mě a za to tě bol. Vypadni, odtamtať. Vůbec tam ne. To je cigánek. Jo, bouchni. Kam lezete, vole? Ty vole. Ten cigán. Ty vole, teď. Vezmeme tu plán, vole. Teda. Oho! Cigáni, ty vole. Ty vole, kdybych jim tu nedával, tak nevím, kde jsme. Já tam chci. Good job, noob. Dobrý noob tým a dáme ti tě kickerou během 5 sekund. Čum, vole. Čum, se vezme duálky na první kolo. Co si duálky na první kolo? A to je žubu, vole, já, vole. Kam jdete, kluci? Co chceš, ty nube? No šok?
Ty vole! Kolopře! Demente jsou na Bčku. Ne! No tým, vole. Doufám, že jsou Bčky. Jo, dobrý, kluci, dobře. Ne, dobrý. Dobře jsi to dal. Máš takových 3 na 21. Šumtačky ke... Rex, no please! No, to bych tam brečel, si říkám. Hlavně by mě nekýkli. Ale když ještě kiknou a vyhrajete, tak se ti to započítá. Ne. A když prohrajete, jo. A když prohrajete, tak se ti to taky započítá. Jo? Jo. Ne, fakt. Když máte jeden místo, tak se to počítá normálně jako nic. Když ti to Unik rychlé deskila! Když se odpojíš nebo se kikneš, tak ti to dá podle toho, jak dohrajete. Čum, teď tam půjdeme jak svině na poráž. Musíme jsme Bizona, ty vole, to je debil. Žubu, vole, Ne, jo, jsou skvělý hráči. Promiň si Skiller. No. Skiller dostane. Skiller dostane. Hlavu stop! Jméno 50. Hello! Noob team! Noob team! To na ty vole.